Takže vás zdravím tady u dnešního videa, dnes se podíváme na Fed Dead, já jsem vám to slíbil, víceméně jdeme tady spekulovat o tom, jak tady rozebírají vůbec celkově toho Jimmyho, takže se těšte na to, takže se těšte, jdeme na to. Máme všechno dobrý, v pořádku. Počkáme chvilku, než se to tady naplní. Mám. Teď jsem si přinesl tátku. Promiňte, omlouvám se. Akorát tady nebudu. Raz, dva, já to tři lidi. Doufám, že vás tady bude vždy. Včera začkování, proč jsem venku, snímají sebe tady na YouTube, že vysílám. Každopádně, proč jsem venku, jsme venku, nastala nějaká situace, která bohužel tohle... Jo, jinak mimochodem, tady se budem bavit, že je vůbec celkově zadlužený Jimmy. Všude, kam se podívá, tak je zadlužený prostě. Nevěděl jsem to ani já, víceméně je zadlužený a tak dále, jdem na to. Už je vás tady dost, kolik vás tady je, čauky, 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 190, super, slyšíme, super, děti uspaný, uložíš ten stream, prosím, samozřejmě, že bude veřejný a hned po okamžiku po skončení, ahoj, čau, čau, čau. Takže, lidičky, zdravíčka, melonkové hrybístři, co tam ještě bylo? Melonkové hrybístři, co tam bylo? No, tak dětičky, host mě přijel před chvilkou, bohužel původní plán byl takový, že budeme u mě doma, ale jsou na cestě moje rybíče, takže malej je nahlídá, no to asi v sobě jedno, kde je malej. Právě že je horší vždycky, když má člověk rodinu, neboli to, tak nemůže člověk natáčet tak nějak jako různě, takže já teďkon taky tu rodinu mám právě, takže je to docela složitější, teďkon chvilku mám na to, abych tady natočil video a pak se jim zase věnoval, teď jsou venku s manželkou, nevím, kdy se vrátí, právě že mám strach, že každou chvíli se vrátí tady. Takže tak, dnešní stream, bude, aby jsme řekli úplně všechno, co bychom chtěli, tak by bylo na 10 hodin a na to nemáme čas ani já, ani můj host. Ale proč jsme venku, jsem to říkal, ale dneska si to snažíme, budeme snažit zhrnout, budeme se to snažit jakým tam zhrnout, budeme tady mít i hosta pomocí prostřednictvím telefonátu, který... Trošku mají ten hlas jako špatný, tak se omlouvám. Mimochodem, když to tady bude takhle blbě, tak se omlouvám, ale bohužel s tím nic já nenadělám, tak. K tomu taky chce říct svoje. Samozřejmě v následujících 3 až 4 videích, to je spolu s tím hostem, kterého mám dneska tady, a dáme ještě dohromady s tím, že vám to nějakým stylem předáme, abyste duálně pomáhli. Jo, tady bude teď kecat, já chci toho hosta teďko, přátelé. Tady bude teď dost dlouho kecat. Takže jdeme na to, takže předávám. Víte, kdo to je? Napište do komentářů, jestli víte, kdo to je. Víme, kdo to je. Ahoj, Casey, čau. Už jsme se těšili. Ahoj, Kmotr. Kmotr je tady, přátelé. Vylíčí nám všechny věci, co a jak, víceméně, což jsme rádi, že
ohledně Jimmyho a ohledně jako Shopaholic Adele. Já si myslím, že já jsem viděl videa teďkon s Kopačkou, to video, ale nechci dělat jakoby reakci ohledně toho, že budete vidět Kopačku, ale víceméně jsem chtěl Fat Deada dát sem a tady pana, takže asi tak. Motra. Samozřejmě jak Motra, jo. Je to člověk, který s tímto pánem byl, myslím si, že velký kamarád, jezdí spolu po dovolených a podobně, ale pak přišel moment, kdy i jeho samotného to naštvalo. Pošlete všichni samotného to naštvalo, protože člověk, když má největšího kamaráda, ať už je to ve škole nebo někde, nejlepšího kamaráda najdeš, vždycky ho najdeš víceméně, víte kde, ve škole, ne, ve škole, přátelé, najdeš nejlepšího kamaráda, protože víceméně, když tady se podíváš, já taky mám kamaráda ze školy, je mnohem lepší, než abych tady měl, já nevím, jestli spolu byli jako kamarádi ve škole, ale víceméně, jestli byli jenom normální kamarádi, tak jako to ne, jako to není kamarádství, jo, víceméně, ale to je jedno, jdeme dál, nebudu to tady rozumět. Do komentářů, aby věděl, že je tady vítaný mezi náma. A je to člověk, kterýho to naštvalo taky, jeho různé chování. Můžeš koukat do komentářů, nemusíš, kamera, když tak tam, kdyby jsi nějakou nějaký styk s lidma. Takže, milý Kotře, moje otázka 100% bude, jako každý, kdo se mě ozval, z jeho, ať už jsou to lidi z bývalé z jeho komunity, co zběhli, co dezertovali, vzali zbraně a utekli, tak se zbám i tebe. Proč jsi zběhl a proč jsi rozhodl promluvit? Blbej docela vůbec celkový hlas, takže trošičku to budu muset asi malinko upravit, nevím. Není slyšet, já vem si víc. On si vezme pravý, já jsem... Napište jedničku, jestli slyšíte, jak Motra. Jo, teď je slyšen. Ať už je líp slyšen. Vydržte minutku, lidičky. Už tento týden nás čeká beta Call of Duty Black Ops 6. No a za dva měsíce i vy. Připojujeme jenom jednu sluchátku. Můžu, já jsem se doutal, že se odkryl. Jo. Taky můžu. Super, dobrá Kmotře, takže proč teraz zběhl proč zas čáru, takzvaně dezertoval jsi? Jestli všichni víte, tak Jimmy ho znám určitě přes nějaký 3 roky, 100%. Co je dneska 3 roky? Sakra, toho vůbec jako kamaráda musíš poznat, ne až za 3 roky. Toho člověka musíš poznat dlouho, aby s tebou byl jako kamarád. Nevím, jako, ale dobrý. 3 roky jste byli kamarádi, chápu to. Přetvařoval se nějakým stylem. Jimmyček se vždycky nějakým stylem přetvařoval. Myslím si, že tady se přetvařuje mezi lidma, jo. My jsme jemu ukradený, už jsem to tady slyšel několik reakčních kanálů. Vím, že se tady přetvařuje, vím, jaký to je a je to docela dost na houby. Jsem k němu, bavili jsme se, všechno bylo v pohodě. Jo, víceméně žebrá tady o peníze, který prostě mají a chtějí ho podporovat, ale je to špatně, protože ten chlap dostává se do velkých problémů. Zadlužuje se různě tak a tak dále. Hraje automaty, blablabla. To tady uslyšíte prostě. Když potřeba půjčit nebo zachránit pomoc ničím, tak jsem vždycky se říkal, co neobrátil, ale to. No ale potřeba... Ano, přesně tak. Jako
učit a tak dále. Přesně, on byl v prdeli a teď si hraje, že je mistr světa na internetu, prostě na TikToku. No i trošičku víc o tvýho. Potom už to bylo, kde byly hroty, tam byl on. A potom vlastně si chtěl zvyšovat čísla a šel do lidí, parté, problémy, jo, rasismus a takhle. A už jsem to začínal jako spíš, že lidi si naspojovali. A už začíná být problém v tom, že si mě třeba tamhle někdo odkyt v Olympii, jo, že já jsem s ním, že vlastně já jsem taky ten, co... Součástí toho týmu. Ano, ano, přesně tak. A potom, když se ke mně dostávalo další a další informace, jak on s lidma zametá, jak lidi... Zametá, no tak to je jasný, že Jimmyček bude zametat. Víceméně víme, jak on se tady přetvařoval na Shopaholika Del, že ji tady uvězňoval víceméně ve svém baráku, ale přitom tam nebyla, že jo, byla někde jinde. Jo, tady jsou hodně spekulací o tom, a co udělal Jimmy prostě. Jako pomoc, že neví, jako jak už z něj dostat zpátky své peníze a takhle. Tak potom se to začínalo lámat a začínalo se to ke mně dostávat víc a víc a on potom, když ještě si na mě otevřel ústa a začínal se povyšovat, navyšovat leto, přitom je to stejný člověk jako my všichni ostatní, že jo. A myslím si, že si nemáme nikdo co vyčítat, všichni jsme stejní, jako z masa a kosti. No a potom už jsem začínal mít k němu odpor a už se mi nelíbilo to, co dělá, bylo to, že to přes čáru. Mm-hmm. Bylo moc. Ano, ano, jako víceméně už teďkon i přes čáru jde, jako, takže víceméně on, aby nabral čísla, tak udělal to, že vzal Adeli prostě ten svůj kanál TikTokovej a začal tam natáčet prostě, aby udělal bizard velký prostě, aby jsme ho mohli tady točit. To bylo moc. A v ten moment si řekl, hele, takhle teda ne. Snažil se ho kontaktovat nějakým stylem, aby prostě se zabrzdil, aby mu prostě řekl zvu, hele, prosím tě, pane, co se plácaš po ramenou. Hele, už je to jako moc, už bys měl zabrzdit prostě. Ale je to vůči, furt ho zbral jako nějakého kamaráda, který byl ve finále, chceš asi možná nějakým stylem pomoct. A aby se nějak zabrzdil. Byla tam nějaká taková, z tvé strany nějaká taková, takový pokus, anebo jsi to rovnou odpálil? Ne, byl tam pokus, protože já jsem... Lidi, já se jenom podívám, jestli vám jde, mělo by to jít. Tak nějakým věcem vyjadřoval to a jemu to samozřejmě nelíbilo. No, dobrý. Samozřejmě. Když člověk řekne nějakou pravdu, tak on začne žrát, začne se stekat takhle, ale... Ano, začne, taky samou... když tak to se každý vsteká. Víceméně, ano, Jimmy se vsteká, protože chce mít svoji pravdu, jo? Víceméně takový lidi jsou, takový existují prostě. Jsou lidi, kteří jsou závistiví, chtějí si prosadit tu svoji. Ano, on je takovej prostě. On, na něm to je i vidět, že prostě je takovej. Varoval, že to je moc, že se mi to nelíbí, je to přes čáru a tleto. A jeho odpověď byla taková, jakože proč, jako když jsou lidi hloupí a lidi všemu věří a ano. Může z toho mít prostě finance a tleto, proč by to měl dělat? Že přece nezamrzne na jednom místě, tak proč by to nedělal? Ale to jsme viděli vlastně dneska ráno, že jo, s tím novým cílem z 3 000 nebo z 5 000 euro na 12 000 euro. Betly ho nezajímajou. Zajímá ho teďka vlastně vrácení svých dluhů. Samozřejmě můžeme spekulovat, jak to vůbec s těma dluhama je, nebo není, jestli chce vrátit, nechce vrátit. A jenom taková malá vsuvka, Filip, máš to tam, děkuju pěkně. Taková malá vsuvka. Mě by zajímalo, jestli tady je někdo v chatu, je nás tady skoro 11, jestli jste ho někdo něčím podpořil, třeba nějakým příspěvkem, když vybíral poprvé na těch 500 tisíc na insolvenci. Schválně jste někdo tady manželka z vás, manželka mi volá furt, přátelé. Který jste mu pomohl a nevím, jak se vám odděčil. Když tak moderátor to zvýraznit, pak když požadoval odpověď.
tady mám otázku, Daniel, asi tě ptá, tebe se ptá, kmotře. Jsi vám bylo? Ne, mě by se nebylo, proč lidi mu pořád věří a platí za ně dluhy. Insolvence jsme mu zaplatili my. Nevím. Lidé, a bylo řečeno do roka a do dne, a že to vrátí správně. A ty další... No a to je právě že to, co chci říct, že do roka do dne chtěl zaplatit to a ještě dluží 400 tisíc víceméně, takže to je půl milionu, přátelé, skoro půl mega. No, takže půl milionu, hrůza děs. Mimochodem, kdyby náhodou někdo chtěl spochybňovat, že tam nebylo do roka a do dne. Máme to tady v přiznání v četech, že slíbil do roka a do dne. To je první věc. Druhá věc je taková, že tady pan Kmotr nám určitě rád poví, kam se, děkuju za 200, to je na nový studio pro mě, na zuby napřed, pak pojeme studio, já potřebuji napřed ten chrup. Zdravej. Děkuju pěkně. Kmotr nám určitě poví, kam se spoustu peněz ztrácelo, protože ať já jako životem znalej bych řekl, umím si dát jednu a jednu dohromady, umím počítat a jsem přesvědčený o tom, že pán, co se plácá po ramenou díky svým betlům, vybral za dva měsíce něco přes milion korun. Čistý... Přes milion korun a nemohl tý paní prostě dát peníze zpátky, nebo svý kamarádce, nebo jak to mám nazvat, nemohl dát ten půl mega, když měl přes milion, nechápu tohle, prostě nechápu, proprcá to nějakýma sračkama, automatama, blablabla. Zisk pro něho a teď najednou potřebuje dalších 300 tisíc na nějaký dluhy a 250 tisíc na zuby. Protože proč? Proč? Protože on se rád zadlužuje, tak. Kam se jeho peníze vlastně ztrácí? Ty jsi mě o tom něco říkal? Tak to uděláme, shrneme to takhle. Člověk, on umí dobře jako mluvit. Manipulovat. A snaží se jako lidem dát tu domněnku do hlavy, že to tak je. To je jako, když říkal, že on má z toho 10%, přijde z toho má 30%. Děkuji za pane. Se lidem tvrdit, že prostě on má z toho 10%, jo? Všichni jsme si to potom spočítali a viděli jsme, že z toho má 30%. Ale někteří z vás to strašně věřili. To je jedna věc. Druhá věc je to, že když tam měl tu paninku, která ho tam podporovala, vyšvihla na první místo, a vy jste tam u toho byli, taky jste mu pomáhali, že jo? Drželi jste ho tam, fandili jste mu tleto. Tak on řekl, že nemůže vybírat z TikToku kvůli tomu, že má lokalej PayPal. Že má bán na tuto a že nemůže vybírat, jo? Já mám paradox s těma... Já si myslím, že řekl to jako naschvál. Víceméně on na tom PayPalu třeba neměl zablokovaný a prostě jel na tom PayPalu úplně v pohodě. Jenom kecal, aby prostě dělal ze sebe chudáka. Mám konverzaci od jednoho týpka, od kterého chtěl půjčit na nový bydlení a podobně. Prachy a tam je doznání, že PayPal mu funguje, že prachy, děkuji za dalších 200, že PayPal normálně funguje, že by prachy tam měl hned. Posledně týpek, že PayPal nemá, tak mu poslal číslo účtu, můžeme, nebo můžete hádat koho, já ty tu slečnu jmenovat nebudu. A ještě se tam jako, že mu to do 20. pošle, že té slečně přijdou peníze do té doby. Do té doby peníze přijdou. Nepřišli a je z toho průser. Já jsem se díval na to kopačku, přátelé. Já vím, že tam nepřišly ty peníze jí. Neboli má zaplatit, ještě lže, přátelé. To víme už moc dobře. Ještě lže. Takže asi tak. Takže PayPal má aktivní, ale samozřejmě... Má, dluží prej přes 160 tisíc, říká on. A strážce internetu říkal, že dluží 260 tisíc. Tak kde je pravdy? Kde je pravdy? My to vidíte, stát, to vidíte, jo? Stejně jako s napadením jeho sociálních sítí, jo? Všechny se mu napadly, na Instagramu zveřejnili jeho přirození a TikTok mu fungoval dál. Takže to je taky napováženou pro vás.
Tak abych to dopověděl, jo. Takže byl několik týdnů první žebříčku a ta, co sponzorovat leto, tak tu dostal Ranec. A já jsem dostal Ranec, tak to je dobrý. To, takže to on cirka vybral nějakých 700 tisíc, mm-hmm. jo. Protože to si spočítá každý, jo. Milion coinů je 100 tisíc, jo, bylo několik týdnů, tak byl nahoře, na vrcholu. Já milion coinů, 2 miliony, 3 miliony, nebo milion a půl a takhle. No, takže... můžu ti do toho skočit moc. Ono to je nejjednodušší, já jsem to kdysi pro vás vypočítal. Jeden coin, který je jeden diamant, který dostane tvůrce za ten coin 12 halířů. Takže nebo 20 halířů, podle kurzu. Takže se to stačí, když půjdete do žebříčku, uvidíte toho prvního, tam má ty bodíky, ty vynáty. To jsem taky nevěděl, no. Teď je to krát 20 halířů a PayPal si samozřejmě za převod bere nějaký poplatek. Já nevím, jak to je, já už nestreamuju. To, co máš, tam ty peníze, co máš, tak vlastně ty od toho odečtuje ty nuly. Máš 100 tisíc, milionu máš 100 tisíc něco. Dobře. Tak. Tak aby jsme nestratili nic, jo? Tady to bylo nějakých přes 700 tisíc. Přes 700. Udělal si level 3. Do prdele, kde to berou ty lidi, sakryš, kde to oni berou furt ty prachy, tyjo. Oni jim to tam nasolej takovýmhle tomu Šulinovi, jo. A kdyby místo toho šel a pomáhal lidem a dával peníze na nadcím nebo různě tak neřeknu ani papír, ale takovýhle člověk, na co potřebuje peníze, na co, jenom na dluhy, do prdele, tyjo, kde to jsme, sakra, kdybych já mám rodinu, tak by člověk potřeboval peníze, ale víceméně nežebrám tady o peníze, nedělám to, nerad to jako zmiňuju, nechci to tady zviditelňovat, že nemám peníze, nebo mám, nebo já nevím. Prostě nebudu tady zmiňovat, já si poradím sám a na to nepotřebuju mít lidi okolo toho, aby mi tady posílali miliony, tyjo. A i kdybych já měl ten milion, přátelé, já kdybych měl milion a mohl ho víceméně jako zneužít nebo využít ten milion, přátelé, ten milion, kdybych mohl využít, tak bych ho využil, přátelé. A víte na co? Na bydlení, přátelé. Já bych místo toho, abych se zadlužil, tak bych si prostě ten milion ušetřil, dal bych to třeba do banky a šlo by to, nebo do banky, neboli do spořitelny, nebo prostě někam, kde se to zúročí, neboli do lišky, už dneska teda liška tak je málo, už spořící na houby, prej. Ale chtěl jsem říct, že toto bych já udělal, že bych si prostě koupil potom nějaký z ten bydlení, ale nikdy bych do toho jako nešel, aby mi dával jen tak prostě peníze, já je profrcal. Ale to je jenom moje domněnka, moje věc, jako, jo, víceméně můj názor, jo, a do těch peněz prostě já nebudu zasahovat, protože to není můj problém, jo. To je problém pana Jimmyho, samozřejmě. ...na TikToku a říkal, že jakže nemůže vybírat, tak to všechno směnil a rozdal to mezi lidi. Tak. Ale jedeme k ty podstatné věci. Jelikož jsme narazili na VPNku, taky jsem ho naučil s VPNkou a takhle, takže máme VPNku, kde když se přepojíte do Brazílie, takže ten jeho level je milion, kolik jsme to říkali? Milion 300. No i kdyby, milion 300 tisíc coinů, jo? Řekněme. 300. Milion 300 tisíc coinů. Takže když jste přepojili přes Brazílii, tak směnil to, že to je 130 tisíc korun. Jo, ne 600 nebo 700 tisíc korun, jo? Protože to jsou jednoduché počty, protože v Brazílii tam to funguje úplně jinak. Mm-hmm. Jo, takže, a teď komu zbylo, máme 600 nebo 500, i kdyby. A v zápětí, ano, sedí tady naproti mě. A v zápětí on si udělal jako
sbírku na jeho insolvenci a na jeho nesmysly. To je celkem jako blbý, ne? Jako když vydělal vlastně přes půl. To je strašný. To je strašný, lidi. Když člověk vydělá tolik peněz a vidí to, jak se tím hlodá prostě a úplně zbytečně. Je to strašný, lidi. To je strašný. To je prostě hrůza. Vemte si, že co by za to ten půl milionu ten člověk dělal, kdyby to dal tamhle nadacím, nebo tamhle to, by byli rádi za to, že to dal, vůbec daroval, ale mezi těma lidma to nedaroval, podle mě. Já tomu nevěřím. Půl milionu, jo, vydělal a potom vás ještě požádal o to, aby vy jste mu zaplatili dluhy. Jo, ale proč bychom mu měli platit dluhy? To je jako kdybych byl ve státu a oni nás zadlužovali a my musíme to odlužit. Jako, ty vole, teď je to úplně stejný. Teď je to bizár. To je hrozný. To je prostě hrůza. Vem si to, že přijde další člověk a bude chtít další peníze. A ten další člověk udělá zase další. Prostě to je strašný, lidi, to je strašný. Tak ve státě, tyjo, pomalu. Jako, ty vole, to je strašný toto. Já stát nechci jako tady dávat do YouTube, ale to je taky strašný, co se tam řeší, jako. Jak jde o ty miliony, prostě, miliardy, prostě, nesmyslný, prostě, peníze, které jim jde prostě do kapes. Těm lidem tam nahoře. A my tady jako debilové se snažíme tady prostě natáčet neboli vydělávat nějaké z té peníze normálně, v obyčejní lidi, kteří se snaží tady prostě vydělávat na nájem. Jo. To je prostě strašný. Jo. A i tenhle ten prostě člověk, který prostě vydělá tolik peněz, na co mu je to, do prdele. Má rodinu, já myslím, že ten člověk nemá rodinu. Ale je to fakt strašný. Tyhle ty lidi prostě nepřemýšlí o těch penězích. A já ho dluhy platit, what the fuck, kde to jsme, jdi do práce makat a bude to fajn. Když budeš si vymakat ty své dluhy. 1 470 000 je 33. Jo, no takže 1 470 000. Je, takže 147 000 teda protočil na TikToku vlastně, aby to vypadalo jako, že to všechno změnil. Jako, že mu nic nezbylo. Jo, takže vlastně mu zbylo třeba půl mega. Jo, určitě, 100%. No a ještě potom požádal vás, abyste mu zaplatili insolvenci. Ty vole, insolvenci, ty jo, já nevím, ty jo, kde to jsme, prostě, jsme normální lidi, který prostě tady takovému obyčejnému chlapovi, cápkovi, dáváme prachy, kde to jsme, lidi, kde to dneska jsme? 550 000. To je dalších 550 000, tak, a když to rozumíme tak samozřejmě hrál, že není s Diankou, protože tadyhle, To je jedno. No prostě samozřejmě hrál, že není se svojí partnerkou. Doufám, že jsem dal. Jo. No, on tam není Fat Dead vidět, no. Fat Dead. Jo, jenom trošku. Jo, je tam vidět, je tam. Dobrý, ale to dám dolů. A vlastně ty lidi takhle jako blbnu, hlavně ty ženský. Ano, blbnu. Zblbnou ženský, aby prostě měl peníze, prostě volný, a tak dále. Svobodný, tak si s ním vypěstoval, kdo posílal nejvíc to je strašný, donatů. To je strašný, takového člověka bych zavřel, normálně bych ho zavřel do vězení, jo, prostě. A takovýhle lidi jsou zlí dneska, nemůžeš nikomu věřit. No, tak to víš, tak si s ním vypěstoval. A na pupu to jako se prostě dostával nahoru a takhle z nich vytáhával ty prachy. No a jelikož ho dobře znám, tak a vím, už se tím chlubil už kdysi,
kam, jako kde se snaží množit svoje penízky. A to byly na třešních a na melonka, samozřejmě všichni víme, o čem mluvíme. Na sedmičkách taky. Na sedm, no, a plepanovi sedmičky. Asi moc ne. Když... Já myslím, že ani ty třešničky. Ne? A ty, když ty, jako ty to víš, já vím, že ty to víš, jako je to zase potvrzené několika zdrojů. A vrátilo se moc někdy ta investice? Hele, mám pár věcí, kde mám přímo fotografie, kde měl, že vybral 100 tisíc, tam 100 tisíc. No ale když vybral 100 tisíc, tak za 3 dny, už no, za 4 dny mi psal, jestli nemám půjčit na cigarety. Takový člověk. Teď mě pobavil, tyjo, na cigarety, to je stejný, lidi se prostě nezmění v tomhle tomu. Jo, takže jako něco si nakoupili domů, ale za 3 dny už neměl cigarety. No, za 3 dny neměl cigarety. Jo, takže samý, jako, že on vlastně říkal, že mi platil Itálii a platil mi všechno, jo. On mi koupil 3 krabičky cigaret a koupil mi jednu pizzu. A to bylo za to, že jsem řídil 15 km tam, aby se pán mohl vykoupat, mohl žít leto. A potom jsem řídil zase 15 km zpět. Jo? Každopádně já mám výpisy ze svého účtu, kde jsem si všechno platila, kde jsem mu posílala vlastně za hotel a benzín. A ještě vlastně jsem mu počítala. Ten chlap patří do kriminálu, lidi. Ten on nic jiného, ty vole, on půjde do kriminálu, ty vole, normálně. Tohle to obírání lidí, obírání jako takhle, ty vole, jako, ty vole, to patří prostě do kriminy. A tisíce, aby mohl zaplatit nějaký úvěr. To jsi ale ukazovala, ty jsi to ukazovala, když vlastně přijela, tak jsi to hned ukázala, že to máš, to je pravda. Všechny platby z baru, jako Diana, nebo ne, nějaká slečna prostě, že jo, tak se říkala. Budeme se snažit nejmenovat, nejmenovat. Tak říkala, ale, tak, že všechno platí. Ale Diana Zdenku je v republice několik tisíc, takže... Každopádně říkala, že za nás platili těm kafe a jídla a takový. Ne, já mám fakt výpis účtu, kde jsem si všecko platila sama, protože já nemám ráda, když ani za mě platí tady kmotr. Takže sám si viděl, že si to kafe zaplatím. Jo, je pravda, je musím jo, říct. Je pravda, že člověk, když má nějakým stavem peníze takhle z TikToku nebo takhle prostě a prostě si takhle vydělává, tak si myslím, že no nevím, tak prostě si myslím, že to není správný jako vydělávat, jako kdyby šel do práce, prostě to je prostě podvod. To jenom chci říct a samozřejmě já bych u své přítelkyni nebo manželky, teď už je manželka, pardon, furt přítelkyně, manželky bych si v životě nedovolil jí jako krást jako úplně do mrtě peníze. Jo, všechno vždycky člověk má rozpočítaný tak, jak to má. Prostě, aby měl na nájem, aby měl na jídlo, blablabla, co si. Ale nikdy bych té manželce nesebral peníze a nešel od ní do prdele. Tak, to chci říct. Tě teda kmotr tady to latečko zaplatil, jako. Ač teda se třepal, neměl chudák, koukl malý a klepal se, nechtěl ho moc platit, ale nakonec ho zaplatil, aby teda jako, nevypadal hloupě přede mnou. Já jsem dostal totiž stopku od maminky, než jsme vyrazili. To jsme se zase trošku, jsme to jako to, no. takže máme nějaké hazardní hry, říkáš. Hele, hodně častá otázka od lidí je, že fetuje. Nebo že fetoval. Já úplně jako nevím, prostě. Ale tleto tu... Nemám s tím, nemám od nikoho žádnou informaci, že jako, že by jako měl někde sjíždět. Když jsi nám řekl, že měl trávu a jo, že kvůli tý naboural nebo co, nebo něco. Sjíždět nějaký hory, to úplně není věc, kterou bychom měli jako člověka označovat, no, když to není ničím prokázaný. To si nemyslím, To si jako nemyslím, že by byl světovaný, protože když vidíš na tom TikToku, tak není. Ono mu to docela dost dobře pálí, takže tak. To je všechno na chování člověka. Jo, vemte si, že hodněkrát často jsem u něj byl,
často jsem mu pomáhal, protože většinou to bylo, když nás pozval na kafe, tak to bylo většinou zámítek. A teď požor, teď chci dodat, že Kmotrovi řekl, že musí vrátit vůbec celkově pračku, co mu koupil údajně, neboli mu ji předhodil. Takže to je taky ve videu, takže víceméně u kopačky to máte. Jo, a nicméně, já tady nebudu jako moc spekulovat o tom dál, nebo jako ještě si tady pustíme něco o tom. Jo, takže to bylo. A já si taky vlastně, tak jsem zatáhnul 300 km, že jsem něco potřeboval. Však to taky zaplatíš. No. Já si pak kliknu pod stůl. Já nemám peníze, já jsem sociálka. Jo. Já si udělám transparentní účet. Dobře. Kmotr teďka slibuje, že mě založí transparentní účet, jo, prosím vás, takže já ho pak budu sdílat všude. Nebo on ho bude sdílat, to bude vlastně ten, co to bude produkovat za mě. Udělám ze sebe též bílého koně. Udělám ze sebe bílého koně. Mého bílého koně. Dobrá, správně. Hele, potřeba bych takhle uvěrat za mega. Domluvíme se po stream, domluvíme. Jsi pracující, tebě dají určitě. Není problém, já znám hodně paragrafů, takže... Dobře. Prosím vás, nevytahujte paragraf. Už je vás tady 1300, koukám. Aby jsme se tady vrátili. Oni mají na streamu 1300 lidí. To je super, to je úžasný. To je fakt dobrý. To ani já jsem na streamu neměl 1300. Lidi, kde jste? Kde jste? Já tady se snažím dělat videa, snažím se nějaké vám říci informace tady o těch lidech, o Bizardu. A není tady nikdo, kdo by se na mě podíval. Kde jste, kdo? Potřebuji trošku víc lidí na maličko. Prosím vás, dejte mi lajčík odběr, byl bych za to rád. Takže vlastně byly sedmičky, byly melonci, rybíscíle byly, jak říká Dela, nebo rybíscí angrešti, to vlastně není, že? A možná bychom to někde v nějaké hře možná našli. Já si myslím, že se tam dá teď najít úplně. Jo, takže vlastně tady jsme jakoby nějakým s těm ukázali, už ti nepíše ti náhodou? Ukázali vlastně, kam prachy smizely, jo. Ale zase musíme brát v potaz to, že to studio jako taky byla nějaká investice samozřejmě, jo. Ty vole, on od lidí vezme prachy a udělá si studio. Vlastní studio. What the fuck, jako. Jo, já vím, je to investice, baví ho to, samozřejmě muselo to stát hrozně moc peněz Jimmymu, ale tyjo, to je fakt. Bomba. To ze dne na den, ale to prostě není důvod mu to závidět, když mu to lidi zaplatili samozřejmě. No, tak jako, já mu to taky nezávidím, mně je to uprdele, ať si každý říká, co chce, ať každý má svoje studio, nemá studio, prostě, chápete, je to jedno, jestli má počítač drahej, nebo nemá, jo, v dnešní době mít počítač není úplně extra, že potřebuješ nutně počítač z toho ní, neboli to, ne každý má jako peníze na počítač, já třeba jsem peníze na počítač neměl tehda, jo, teď jsem tak nějak jako trošku si skládal sám, neboli skládali jsme ho s kamarádem, se známým ze základky právě, jsme skládali počítač, nebo doskládovali, prostě měl nějaké stylem komponenty. Přiznávám to, měl věci, které mi dal, díky němu mám složený počítač levně a jsem za to rád, jsem za to vděčný, jsem rád, že ho tady mám, ten počítač, jo, a vůbec bych ho třeba neměl a musel bych si vystačit tady s notebookem, co ještě mám teda notebook, jo, který za chvíli asi brzy taky klekne, budu muset asi pořídit něco aspoň na to, abych tady mohl takhle tvořit videa, neboli dělat reakce, nebo tak, prostě tak něco obyčejného. A přiznávám to, počítač mám tady, jak říkám,
Mám tady spoustu, mám tady vlastně druhý počítač, který jsem si sestoval jako první, jo, teď na něm natáčím zrovna videjko, protože teď mám vyplay ten svůj počítač, tak jsem ho nechtěl pouštět, protože jsem ho měl ráno puštěný, tak jsem prostě nechtěl. A byl tenhle puštěný zrovna, tak jsem si řekl, tak nainstaluju OBS, prostě budu tady natáčet reakci na starém počítači, kdy já jsem ze začátku měl to jako provizorium, pak jsem to měnil, od částek jsem to prostě měnil, tu grafiku, a to, ale nebylo to ze dne na den, takže vůbec jako celkově není to jednoduchý si našetřit takhle na počítač, na drahý počítač prostě, jo. Takže asi tak vám to řeknu. Není to sranda, když máte kort, ještě když máte rodinu. Kdyby jako, kdy se vybíralo na tu insolvenci, ne, takže vlastně to byl všechno sponzorský dar, ne, přece. No, ale on sponzora dneska na streamu přiznal, že žádnýho vlastně ve finále ale nemá. Tenkrát to tak bylo podobný, ne? Tím celým papíru, jak byl v tom parku, jak tam lidem četl, možná si tam měl, já nevím, jízdní řád vytisknutý a četl lidem smlouvu se sponzorem, který mu zajišťuje, pokud bude mít nějakých 250 tisíc lidujících tam a třeba se dostaneme až do O2 arény. To vlastně, já si pamatuju, že za Atlantis tak dával koťátko a měl v trezoru schovaný 45 koťátek přece od sponzora. A když se lidi dožadovali, kde jsou ty koťátka, co jim dluží, tak dělá, že to nevidí. Kort ještě ten člověk, který mu pomohl vlastně s tou insolvencí a tadyhle to, tak vlastně tam je i vidět, je to i poznat, jak si to namotával, že jo, tak dělá, že je volný, dělat leto, nechával si vlastně posílat nějaký ty fotky, nebo leto určitě tam proběhla nějaká jiná. To je prostě strašný, jako jak se ten člověk umí předvařovat, jo, prostě udělat takový tam, jo, dobrý, insolvenci mám zaplacenou, mám všechno hotový, jsem dokonalý. Prostě, jak si člověk může říct, že bude dokonalý, přátelé? Já to nechápu, jako. Prostě, když nejsem dokonalý, tak nejsem přece do hajzlu. Konverzace měli, co si pamatuju, myslím si, že to mám i nahraný, že spolu nikam měl jít, tak řekl, že nemá čas, že má moc práce a takhle. A potom vlastně vytah svojí přítelkyni. A že to jsme všichni viděli, jak se tam všem vysmál. Jak se tam všem vysmál a že není žádný majetek. Jo, a teď se tam nadával do tupoň a do různých vulgarit. To si všichni pamatujeme. Tady píše, škoda, že z toho vyplacáváš po ramenou, zase vybruslí jako čistý a schytá to někdo opět za něj. To už říct můžeme, v tomhle momentě je podáno trestní oznámení nejedno na pana, co se plácá po ramenou za naplnění nějakých aktivit, co se týká vracení peněz a podobně. Asi to nejspíš nebudeme víc rozjednávat, aby nebyl nikdo připraven nebo překvapen, ať je překvapen. V tohle chvíli už to řeší státní zastupitelství v Praze. Tak je to v tomhle tom je to fajn, že už to někdo řeší právě. A je to fajn, protože tohle je fakt už na to, a je to trestní prostě. To by měli prostě zavřít prostě toho člověka. Chtěl se tady zviditelnit, chtěl to ukázat, věděl, že se to provalí. Prostě je to tak. No nic, přátelé, já to tady nebudu komentovat dál. Já myslím, že už jsem tady komentoval docela dost lidí, ale i když jako si myslím, že to uvidí pár set lidí a vyprdne se mi na to. A člověk se tady snaží jak svíňa udělat reakci. No to je jedno. Byl bych teda rád, kdybyste mi dali lajčík a odběr. Opravdu bych si přál, abych trošku dosáhl výš odběru, což by mi pomohlo docela dost. Byl bych teda jako i rád, protože nedosáhnul jsem nikdy jako výš než 1000 odběratelů. Bohužel je to těžký se někam dostat. A jsem ty roky, co jsem natáčel, byly úplně zbytečný, protože jsem se akorát ztrapňoval. A teď už si to jakoby uvědomuju, že jsem dělal chybu, že jsem nedělal žádný content,
vůbec to nemělo jako smysl. Jo, možná, že si, že se tady trošku proklínám prostě a nebo sám se proklínám tím, že jsem dělal hovadiny a teď už snad to dám trošku do pořádku, ten kanál. No nic, já se s váma tady rozloučím, užívejte zbytek léta, hezkého léta a zatím čauka a uvidíme se u dalšího videa.